naše první humanitární akce a byla to úplně čistá akce, kterou bychom dneska nazvali příkladem toho, jak občanská společnost může fungovat. Byla sbírka na pomoc Arménii po zemětřesení na konci roku 1988. Byla to jedna akce, kterou jsme udělali protože jsme viděli ty záběry, Arménie byla blízko, byli jsme součást komunistického bloku. Ostatně já jsem tam 2 roky předtím byl, když jsem cestoval po Kavkaze a viděli jsme, že z celého světa tam míří pomoc, z Československa ne. A důležitý faktor byl i ten, že Michail Gorbačov, tehdejší generální tajemník komunistické strany Sovětského svazu, byl po všech těch, počínaje Stalinem, najednou lidský, jel se tam podívat, bylo vidět, jak je zděšen tím, co viděl v Arménii, a také požádal o pomoc i ty takzvaně nepřátelské kapitalistické státy. Neříkal to, co sovětští vůdci říkali do té doby, i v době katastrofy v Černobylu, která byla 2,5 roku předtím. My nic nepotřebujeme, my všechno v komunistickém světě sami dobře zvládneme. Takže to se sečetlo. Najednou jsme neměli vůbec žádné zábrany, bylo vidět, jak lidé trpí, tak jsme se vydali na sovětskou ambasádu, do České televize a vyhlásili jsme jako kamarádi sbírku na pomoc Arménii, která zafungovala, a pomoc byla do Arménie dopravena. My jsme začali chodit na demonstrace proti komunistickému režimu v roce 1988. Ono to trvalo 19 let, mezi rokem 1969, kdy byla vzpomínka na sovětskou invazi, a rokem 1988. 19 let se lidé báli vyjít do ulic. A až teprve s určitým slábnutím komunismu, právě s perestrojkou v Sovětském svazu, a ta odvaha najednou byla větší, ten komunismus byl slabší, bylo méně strachu a my se odstli na první demonstraci a pak jsme šli na další a na další a viděli jsme s kamarády, že je tam většina lidí středního věku, nebo pokud jsou mladší, tak jsme tam nepotkávali svoje kolegy a kolegyně studenty, a tak vlastně jsme si řekli, to nějak nefunguje. Asi netečou informace, lidi na fakultách to neví, nebyly letáky, nebyl Facebook, nebyl internet, nedalo se nic veřejně promovat, protože to všechno bylo tajné a režim to pronásledoval. Tak jsme se začali scházet, tak 2-3 skupinky lidí, kromě jiného u nás v kuchyni doma, a mluvili jsme o tom, co dělat pro to, abychom aktivovali studenty. Vytvořili jsme takovou síť z každé fakulty v Praze nejdřív. Musíte začít nějak 1-2 lidi, kteří znali zase lidi, kterým se dalo věřit. Všichni jsme se samozřejmě báli toho odposlouchávání telefonů, toho, že někdo nás udá. Když jsme měli poradu, tak v autoritářském režimu nemůže se 40 lidí sejít v bytě, protože to okamžitě ví tajná policie. Navíc z bytu se nedá utíkat. Jenom dveřmi nebo oknem, když je v přízemí. Takže jsme se scházeli v pražských parcích. Většinou za soumraku, takže když už policie se začala objevovat kolem, tak z toho parku se dá utíkat na několik směrů a je větší šance se ztratit. Předávali jsme si informace ústně, vždycky jsme se někde potkali, i jsme na tom setkání rozhodovali o tom, co budeme dělat, a šlo to. Šlo to bez Facebooku, bez mobilu, bez internetu, fungovalo to. Vzpomínám si velmi přesně, to bylo v srpnu 1988, tedy 20 let od sovětské invaze do Československa, které se tehdy pokoušelo o jakousi perestrojku, na konci 60. let o komunismus s lidskou tváří, což, jak říkal můj otec, je nesmysl, ale alespoň nějaký pokus tam byl. A na to 20. výročí mi někdo řekl, nevím kdo, přijď 21. to je ten den vpádu pod koně, to je klíčové místo v Praze, socha svatého Václava na hlavním pražském náměstí. A já tam přišel a bylo nás tak 3-4 tisíce. A po chvíli tam jsme se vydali na průvod Prahou. Policie byla zcela nepřipravená, nikde nikdo. Byl nádherný letní večer, lidé otvírali okna, zastavovali se, tleskali a byla to obrovská euforie.
obrovská euforie, no a pak nás mlátili na konec toho večera, když jsme se snažili vrátit se zpátky na Václavské náměstí. Mně ne, utíkal jsem rychle, ale třeba kamarád tam byl se svou slečnou, bylo nám 20, 21, tak je doběhli a začali je mlátit po zádech. Byla to první demonstrace z mnoha a ten pocit byl, jo, ono to je možný. Informace jsme si předávali ústně, většinou na ulici nebo opatrně, šeptem. Člověk to říkal jenom tomu, komu věřil. Stejně se pak ukázalo, že mezi náma byla řada lidí, kteří donášeli tajné policii komunistické. Když jsme někdy mluvili doma o takových věcech, tak se chodilo do koupelny, kde se pustila voda naplno, aby to nebylo slyšet, jako rušička vlastně. A jinak my jsme nevěděli, že někdy něco takového jako mobily a Facebook bude. Takže jsme prostě fungovali tak, jak jsme v té době mohli fungovat. To znamená, každý to řekl někomu, koho znal. Zlomovým momentem potom byla demonstrace 17. listopadu roku 1989, která je vlastně tím jakýmsi klíčovým momentem, kdy se to zlomilo a začala sametová revoluce v Československu. A to proto, že zhruba 10 dní před tím 17. listopadem, který jsme chystali společně právě v tom našem hnutí a nápad byl udělat to na Mezinárodní den studentstva, důležité datum, kdy nacisté na začátku druhé světové války rozprášili studentskou demonstraci a zastřelili studenty pražské, tak jsme si říkali, že to se bude komunistům blbě zakazovat. A opravdu přišel vlastně jejich taková spojka s tím, když necháte vystoupit naše představitele komunistické mládeže, tak my zařídíme povolení na tu demonstraci. Protože do té doby to bylo všechno zakázané. Žádná ta demonstrace nebyla povolena. Kdykoliv mohl být člověk zatčen, zadržen, vyhozen z vysoké školy. No a toho 17. jsme se nakonec my pragmatici dohodli v tom hnutí, že to máme udělat a to nám umožnilo na fakultách vylepit letáky, které nikdo nestrhával, vlastně veřejně šířit to a najednou místo 4, 5, 6 tisíc přišlo 40 tisíc lidí. A samozřejmě 40 tisíc lidí už je větší síla než 4 tisíce. Policie stejně tu demonstraci velmi brutálně zmlátila nakonec večer, ale byla to rozbuška toho, kdy generace našich rodičů vyšla do ulic a řekla dost, my chceme změnu. Každé srovnání je problematické. My jsme to své hnutí, demonstraci v listopadu, sametovou revoluci dělali v době, kdy komunismus už byl velmi křehký, prázdný, ani komunisté už mu nevěřili. Takže na druhé straně prostě nestála brutální síla, kterou používá Lukašenko nebo Putin nebo iránská vláda nebo další vlády po světě. To byla naše obrovská výhoda a bohužel řada, vlastně bych řekl, kolegů, kolegyň, lidí, kterých si nesmírně vážím, tak se pokouší bojovat proti režimům, které jsou daleko krutější a jsou připraveny střílet, zabíjet, mučit svoje oponenty. Tady je každá rada drahá. Možná opatrnost, protože život se vrátit nedá, určitou trpělivost, ne vždycky to jde hned v té chvíli, ale většinou se na tu změnu režimu postupně skládá. Nevzdávat to a zároveň jedna věc možná myslet dopředu. Já jsem za posledních 10 let zažil celou řadu studentských vln protestů, zejména třeba v arabských zemích, ale i jinde, které byly schopny skvěle mobilizovat lidi na to, aby šli bojovat proti něčemu. Ale když jsem se jich ptal, a jaký máte plán a jaká je ta roadmap a tak dále, tak často ta odpověď byla, my nemáme plán, my jsme chtěli změnu. A jakou máte strukturu? My nemáme strukturu, my jsme si všichni rovni, my se svoláváme po Facebooku. A tak to nefunguje, protože jedna věc je porazit ty autoritáře, druhá věc je pak vlastně vybudovat novou funkční společnost. A ten boj nekončí dnem D, jak jsem si myslel já tehdy hloupě, že koncem komunismu,
Ale začíná druhé dějství a to je úsilí vybudovat pokud možno bez korupce, slušně, otevřeně, pro občany fungující společnost, která by byla stabilní. Takže vlastně je potřeba nejdřív porazit ty autoritáře a pak pracovat dekádu, 2, 3 na tom, co bude dál. Trvá to bohužel hrozně dlouho, ale má to smysl.